Řešíme dveře do interiéru a trošku mě zaskočilo, že bychom měli řešit nejenom podle toho, do jaké místnosti půjdou, ale zároveň také zásadní bod, co je uvnitř té místnosti, třeba i rozložení nábytku. Proč tomu tak je? Určitě je dobré si už dopředu rozmyslet, kam budu chtět umístit velkou sedací soupravu, televizi, případně i vypínače nebo elektrozásuvky, aby jsme potom nenarazili třeba v případě posuvných dveří na to, že budu mít vypínač za dveřmi a nebudu ho moc volně rozsvítit. Takže to je ten důvod, proč by vlastně dveře jsme měli vybírat už v řešení projektu domu. Ano, a nejen to, protože dveře, pokud budeme chtít moderní, například skryté zárubně nebo posuvy do pouzder, tak je potřeba na tuto záležitost myslet už v případě přípravy toho stavebního projektu nebo té dokumentace. A to se bavíme u těch domů, co takhle byty, potažmo třeba rekonstrukce, protože tam už zase kolikrát se nejde tak pouštět do bourání a vyřezávání a tak podobně. V dnešní době už nic není nemožné, takže v případě rekonstrukce máme relativně uvolněné ruce, protože existují moderní sádrokartonové příčky, vysokopevnostní sádrokartony, nebo v případě, pokud se nechceme pouštět do větší rekonstrukce a máme třeba v bytě stávající kovové zárubně, tak můžeme zvolit systém OKZ zárubní, což jsou vlastně dřevěné obložky těch původních starých nevzhledných kovových zárubní. Tak klasické dveře, které tady vidíme, tak ty zná každý, ale máte tady taky pár velmi zajímavých, které nám můžou pomoct třeba ušetřit místo v interiéru. Pojďme si je představit. Určitě. Jedním z moderních způsobů otevírání je systém Ergon, který je kombinací otočného a posuvného otevírání v jednom a umožňuje otevření v obou směrech. Starší typ úsporného řešení jsou tady ty lamelové nebo harmonikové skládací dveře, které zase ušetří až 50% místa, ale je potřeba si dávat pozor, aby se nám tady třeba nezranily děti, aby tam nestrčily prstíky. Další variantou mohou být dveře kompakt, které se skládají na stěnu a zase nám ušetří cenné místo, ale v tomto případě se musíme smířit s drobným detailem kování, které je nahoře na dveřích. A potom tu máme dveře reverzní, které vypadají na první pohled stejně jako všechny ostatní, bezfalcové dveře, ale otevírají se do zárubně, zase nám šetří místo v bytě. Využití najdete například na chodbě, kde budete mít několik dveří vedle sebe v jedné rovině v bezfalcovém provedení, ale budete potřebovat, aby se vám jedny otevíraly dovnitř a jedny ven, tak na první pohled ta rovina bude zachována. Určitě zvažte i šířku a výšku samotných dveří, nebo čím dál tím modernější budou dveře vysoké, jako například zde, a můžeme vám vyrobit dveře až do výšky 272 cm. Viděli jsme různé typy dveří a tak si říkám, do jednoho bytu, respektive případně domu, hodí se vždy použít jeden konkrétní typ, nebo můžeme být kreativní? Můžeme být určitě kreativní. My říkáme, že máme dveře do každé místnosti, to znamená, že každá místnost má svoje nároky na to, jak ji ozvučnit, případně zamezit průstupu kouře nebo nějakých pachů. Do koupelen potřebujeme třeba dveře voděodolné, takže všechny ty dveře mají svá jako specifika, ale zároveň na ten pohled můžou vypadat všechny stejně, takže my zákazníkům doporučujeme, aby si do každého nového bytu nebo domu, který budou stavět, pořídili minimálně jedny posuvy, které jim ušetří místo, minimálně jedny celoskleněné dveře, kterým zase zaručí světlo a prostor v tom jejich interiéru, no a pak samozřejmě zbytek je na nich, ale na oko budou všechny ty dveře vypadat stejně. Ovšem, co se týká dekoru, tak vždy asi jenom jeden dekor. Ideálně v jednom dekoru nebo kombinovat třeba s bílou barvou, která je neutrální.